Čau lidi tady. TV Vojt. Dneska se vyjeli tady jakole. Testovačka kamery, GTčko moje, tady Lukáš, tady Specialized a jdem to tady čutnout trochu těch výlíček. Takže dáme si výlíčku na zahřátí. 150 lidí. Nice. Nám si brejle trochu přijedám. Vydýchal čerstvý vzduch. Lukášovi se nedaří. Hold, stane se, no. Dáme si tady auto. Startujeme. Nevím, jestli to viděli, ale pustil jsem ruku. Takže pecka. Jinak kamera je dělaná na kšiltě. Úhel nevím, jak video vypadá, nic nevím. Já mám sami smyky, no. Pojď, Lílíčko. Vyhecujeme ho, pojď. No. Si dáme taky. Brzda je brzdí přední, ale dobrý. Moje prsty. Slibrenko. Prstama o grip. Zkusíme otočku přes přední. Yes, je to doma! Je to doma, lidi! Dávejte lajky! Za mou odvahu! Je to doma! Správně. Nice. Je to fakt teda jako sjezd. Pecka odpád proti stromu. Pecka. Takže jdeme si dojet zbytek sjezdu. Kolo. Učíme se tady s tím velkým sjezdem, který jsem pokořil. A jdem na to. Tak jo. Ty vole, to ujíždí. Tady je takový skok. Tady je nejezd. Ten skok. Jo, to je dobrý. Ten skok. Tady je takhle přeskok přes strom. Podjížděčka stromu. Tady podjížděčka stromu. Tady. Tady vidíte se. Pecka. Tady už jsme dole. Tak jo, tak pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a vidíme se u dalšího videa z kamery, který možná bude z bukovky. Nemám v plánu dát na bukovku,
Takže se s váma loučím a zdar.